se můj zastaví. Teď můžu to ukazovat, nemůže být na pravý český, nemůže to byl, nemůže paní. Já myslím, že tyhle jsou úplně pojasnou. Pompet, iPad, rozpíty, display, face, crack, tebe, DHD, PV, PS3 a podle dobrý sex. Ruka, mému, kačí, zauvá, jde, Yeah, she be scoring, she a better rope, but that's not the way. Got the middle, but that's not the way.